se k tomu dostáváte, jak manžel říkal, pomocí té intuice. Ovšem ta intuice je ještě ve dvojnosti. Ani to nenatáčí, tak vám to můžu říct naprosto bez obalu. Ale tady toto, ten insight, nebo prostě to, že když já řeknu, pane Bože, pomož a jdem, nebo ještě lépe by to bylo jako vyjádřený, pane Bože, jdem. Jo? Komu pomáhat? Sobě? Nepotřebuje. Mně? Já to nepotřebuji. Pane Bože, jdem. Ale jdu s tím božským, jo? A to božský je právě v jednotě. To odpoví na jakoukoliv otázku i hned v tom okamžiku, kdy ta otázka se pokládá. No neděláte špatný pohyby? Jaký špatný? No, hýbete se, jak máte, říkáte, co máte. Ne, já to neříkám. No, ono to říká. Je to řečeno, tak, jak to má být. Jak to má být, no. Já k tomu propůjčuju jako osoba svůj hlas, nebo svůj sluch, nebo tak, co někdo řekne, tak ono to uslyší, to velký ucho. Ne, já, to velký ucho to uslyší. Můžete taky říct, že se koukáte tudy? Myslíte přes srdce? A to taky dělají ty lidi, když to dovedou. Že ty vnitřní, ty skutečně tam sedějí a jako by to cítili, jako by si roztáhovali. Ne, oni to opravdu cítí a jsou ale na různých úrovních, tak mají různé reakce. Pokročilí lidi jsou úplně jako takový čistí a jeden zvuk, ano? Jako když svítějí, jo? A když nejsou pokročilí, no tak to do nich nějak šťouchne, no. No já taky vždycky doufám, že to jde i do podvědomí, že to tam prostě pracuje, že se tomu nemůže... Tam nosí i děti, jo. Podějí, že prej to v těch dětech zůstane. Já jsem si vždycky říkal, že nemusím třeba točit filmy, že stačí, když už je myslím. Jo? No, myšlenky jsou síly přece. Jo, 20 let jsem ty filmy nemohl dělat a furt jsem měl dojem, že něco dělám. No jo, děláte jako s pomocí Boží. Co kdybyste nechal toho Boha dělat víc a sebe méně?